Ano, jsem to já, vaše teta Květa trochu popletá. Ale to už přece stejně dávno všichni víte. Teda mě se po vás tak stýskalo, noťata. Nazdar, teto Květa popleto. Teda, noťata, vidíte to taky? Kdo pak to asi je? Já jsem přeci Skřítek Pufík. A mám tady s sebou ufala, pufala, puf! Kouzelný pohádkotoč. Pohádkotoč? Co pak asi takový kouzelný pohádkotoč dělá? Že by vyprávěl pohádky? Co myslíte, děti? No, ano i ne. Znáš, teto Květo, třeba pohádku o červené karkulce a nebo o popelce? No, ty jsem napsala, ne? No, samozřejmě, že je znám. A noťata je znají určitě taky. Ale asi neví, co se dělo pak. To nechápu. Jak, co se dělo pak? Co bylo potom, po skončení pohádky? Nechtěla bys vědět, jak to z hrdiny těchto pohádek bylo dál? No jasně. Tak si to pojďme ukázat. He, he, he. Jak to bylo dál s otesánkem? Jupíš, bezva. No tohle, to jsou mi ale kouzla. Pro boha, snad nejsi ty ten otesánek, kterého jsem tady měla potkat. Ale ano, jsem to já. Ale vždyť otesánek měl být přece obrovský a plný těch, které cestou snědl. Nebo aspoň takhle to v té pohádce bylo, že jo, noťata? To ano. Ale babička mi potom nasadila krumpáčovou dietu, abych se nepřežíral. Krumpáčovou dietu? Takže teď jíš co? Nejím. Jako vůbec nic? Ne. Ale otesánku, to přece taky není vůbec správné. Jestli se máš rád a chceš být jak dříve fit, zdravě jes a zkus si zacvičit. Špatná nálada, raz, dva, sama odezní, ať si vyžle či obezní. Jo, byly časy, kdy jsem mohl jít, co jsem chtěl i slát. Že měl jsem hlad, přišlo mi vhod, co jsem potkal, to jsem zbod. To není zdravé, ty to víš, pravdou je, že si to, co jíš, i zvířátka ví, kdy mají dost, nehrozí jim otylost. Ham, ham, ham. Plní sil,
Jánku, teď už víš, jak máš správně jíst? To si píš! A teď si dám jednu tetu špagato. Přesně. Počkat, cože? No tak to ne, já mizím. Teto, počkej! To byl jenom vtip. Je, ahoj, teto Květo! Tak co, jak to dopadlo s otesánkem? No málem mě sežral. A chceš si znova zatočit kouzelným pohádkotočem, abychom zjistili, jak to bylo s další pohádkou? No ano, ano, určitě. Všichni jsme zvědaví, která pohádka to bude dnes, že? Tak skřítku Pufíku, toč! Ufala, pufala, puf! Šípková růženka. Šípková růženko! Tak co pak děláš po probuzení? To uvidíme. Je, ahoj růženko. Ahoj. Osobo. Já jsem teta Květa, růženko. Šípková, co to děláš? Trénuju na světový turnaj v šípkách. Ona trénuje na světový turnaj v šípkách? To jsem nevěděla, že tohleto princezny dělají. A co vy, noťata? Koukám, že ti to moc nejde. Nejsi u toho trošku zbrkla? Měla by si maličko zpomalit a soustředit se. Slyšíš? Počkej! Nádech, výdech, objev v sobě klid. Nádech, výdech, půjde ti to líp. Nádech, výdech, není kam spěchat. Zkus se nejdřív v klidu vydýchat. To se nám všem snadno povídá. Kdo mi z vás dnes jasnou radu dá? Nádech, výdech, jak se to dělá? Nedaří se mi to, co bych tak moc chtěla. Mám svou královskou hlavu, poradím si s tím. Vím, že mám ve všem pravdu, jednou se trefím. Mám svou královskou hlavu a tu nestratím. Po svém se vše zařídím. Mít svou královskou hlavu, to ti nestačí. Víš, že jen trpělivost růže přináší. Růženko, proč jsi si vlastně vybrala šipky a ne třeba střelbu z luku? No, protože jsem přece šipková růženka. Jasně, to má logiku. Počkej, ale ty jsi přece šípková.
ale to je jedno. Tak jen hezky trénuj dál. Ahoj! Ahoj! Uf, tak to bylo těsně. Teto Květo, ahoj! Tak co? Co je nového u šípkové růženky? Je tam hodně šipek. Šipek? No, ale to je jedno. Pojďme si zase rychle zatočit naším kouzelným pohádkotočem, abychom zjistili, jak pokračovala další pohádka, že? No, to si píšte to, Květo! Jdeme na to! Jo. A ufala pufala puf! O veliké řepě! To bude jistě zajímavé! Je, tu mám strašně moc ráda. Tak to tou velikánskou řepou asi nakrmili celou vesnici, co myslíte? To se jistě dozvíme. No a představte si, že jakmile jsme tu řepu vytáhli, tak se začala zeměkoule vyfukovat. Ostatní se tam udrželi, ale mě to vyfouklo až sem k vám na měsíc. Tyjo, no čata, to je drama! No právě, že je. Ahoj, a dopak si, co tady vůbec děláš? Já jsem teta Květa trochu pop... A to je jedno. Teda vy jste tomu dali, chudák naše matička z země. Když ono by nikoho z nás ani ve snu nenapadlo, že ta řepa bude jakýsi megašpunt a že tím, když ji vytáhneme, se stane tohle. To by mě teda taky nenapadlo. Vás jo, noťata. Ach jo, co teď? Jsme ztracený. Teda, já určitě. Ale nejsi. Taky hod budeme muset zase nafouknout zpátky, no. A neboj se, noťata i já ti s tím pomůžeme. Společnými silami to zvládneme. Je mi zas dobré, když je teta bez dechu. Fouká, ale nikde nic není. Pláčem nic nespravíš, to už přece dávno víš. Jen se snaž a všechno se změní. Dá to práci na to vemět, jen my dvě zachráníme svět. Že? A naše noťata nám určitě krásně pomáhala.
to je úžasné, teď se konečně můžu vrátit za svojí babičkou, dědečkem, bratříčkem, pejsánkem a kočičkem. A já radši mizím zase zpátky za skřítkem, pufíkem a pohádkotočem. Tak ahoj. Ahoj. Ach jo, uf. Už se mi z toho přemysťování z pokojíčku do pohádky pěkně motá hlava. Ale ještě víc se mi teda motá ze samotných pohádek. Já jsem vůbec nečekala, že budu pokračovat zrovna takhle. Z otesánka je tenká větvička, šípková růženka trénuje na světový turnaj v šípkách. Tak se mi zdá, že je ten pohádkotoč nějaký popletený. A to je divné, protože to je moje parketa, ženoťata. Skřítku pufíku, že ty o tom něco víš? No tohle, noťata, on snad chrápe. Jen počkej. Lek, teda, bav! Kde seš, pufíku? On mi zmizel. Já zmizel, Tetuno, květuno, co pak tohle se dělá? Takhle strašit chudáky skřítky. No, tak promiň, pufíku. Ale mi z toho přibylo oko navíc. No, chudák já. No, tak promiň, pufíku. Poslouchej, chtěla jsem se tě na něco zeptat. No. Nezdá se ti, že je ten pohádkotoč nějaký popletený? Co? Pohádkotoč a popletený? Zkrátka se mi zdá, že to pokračování těch slavných pohádek je jaksi divné. Nikdo z nás přeci neví, jaká ho čeká budoucnost. Hmm. A ta někdy bývá hodně nejistá. Nejistá? Tak to ani nechci vědět, co čeká mě v té budoucnosti. Tetičko, květičko, pojď si raději zatočit znovu pohádkotočem. Mě to hrozně baví. No a tamhle noťata taky, že jo? No tak, jo. Tak jo, jdeme na tak to. Tak jo, ufala, pufala, puf. Yeah. No to je mi ale náhodička. Kocour v botách, to je můj dlouholetý kamarád. Nezapomeň ho ode mě pozdravovat, teto květo. Nezapomenu. Asi. Co to má být tohleto? Pufíku, pufíku! Puf! Co to má znamenat? Copak? Něco se ti nezdá, teto? Myslela jsem, že to má být pokračování pohádky o kocourovi v botách. A tohle spíš vypadá na kočku ve střevíčkách. No a co? Proč by ne? To by přeci taky mohlo být zajímavé. No, jenom si z tebe utahuju, teto. To máš za to, že jsi mě tolik vylekala. No, a teď už tě tedy pošlu na správné místo. Ne, ne, mně se nechce. Nechceš? Tak dobře. Ale jo, no dobře, no tak jo. Tak, ufala, pufala, puf! Páni kocoure! No, vidím, že se ti docela daří. Prý docela. Nikomu na světě se nedaří líp než mně. Protože já jsem ten nejkrásnější. Jenom já jsem ten nejšikovnější. A já a zase jenom já jsem ten nejchytřejší na celém širém světě. A ty, jenom ty, jsi taky ten nejpiš. Já jsem poradil Popelce, aby si koupila popelnici a založila si popelářskou firmu. Jenom já jsem poradil Karkulce, aby si na vlka pořídila píšťalku. A kdo si myslíš, kde seš?
Kdo si myslíš, že poradil Smolíčkovi, aby si pořídil domů alarm na jezinky, ha? No, samozřejmě, že já. Teda noťata, ten kocour nám ale spichnul, co? V hlavě mám ještě spousty nápadů a všichni jsou za ně ochotni zaplatit neskutečnou hromadu peněz. To se mám, co, šmudlo? Aby ti ta pýcha nepřinesla spíš neštěstí. Víš, co se říká? Pýcha předchází pád. To asi těžko, protože my kočky vždycky dopadneme na všechny čtyři. Ach jo, kocoure, ty jsi mě ale vůbec nepochopil. Tak jinak. Bohatství jen ze zlata a na srdci záplata znamená, je bezejmenná tvá pyšná tvář, jsi sám sobě lhář. Každý mi jen závidí, to se jen tak nevidí, jen tak dál, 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 jsem všech král. Úspěch, sláva, jen kvůli tomu vstávám, úspěch, sláva, jsem jedním slovem já. A vím, že sláva je můj stín. Může se stát, že pýcha předchází pád. Může se stát, že je to tvůj případ. A než se namaneš, bez přátel zůstaneš. Sám víš, čas zpátky nevrátíš. Kdo se ztratil ve svým já, takhle dopadnout. No, nesmíš být tak zaslepený. No a není divu, z toho všeho zlata tady mě úplně bolí oči. Já si budu potřebovat nové brýle. Cože potřebuješ nové brýle? Já ti je koupím, ze svého! Ale kde pak, kocoure? Prosím tě, ty radši konej dobro, tak jak jsme si zpívali v té písničce. A už to mám, já prodám svoje zlaté boty a dám je na charitu. Ale ne, kocoure, to přece není vůbec. Trůn, prodáme trůn do starožitnictví. Kocoure, uklidni se, tady si radši vem svůj kort. Kort, tak. Máš pravdu, teto květo. Kort rozstavíme a uděláme z něj cínové vojáčky pro děti z dětských domovů. Za mě, dělej si s ním, co chceš, já se radši vrátím za skřítkem Pufíkem. Bude. Já jsem úplně zapomněla, kocoure, skřítek Pufík tě přece pozdravuje. Toho neznám. Nezná? Aha, to je divné, to se mi nějak nezdá. No nic, tak s Bohem, kocoure, měj se krásně. Nazdar. Tak, tohle půjde do útulku a ještě tam mám ty klenoty pro potřebné. No vida, tak mi to přistávání už začíná docela jít. No čata. Máme tady vážný problém. Skřítek Pufík chtěl, abych od něj pozdravovala kocoura v botách, ale ten ho vůbec nezná. To musíme prošetřit. Tak
Tak já jdu na to, držte mi palce. Ahoj, skřítku Pufíku, co to děláš? Ahoj, teto, co bych asi dělal? Čistím náš kouzelný pohádkotoč, aby na něm nebylo ani smítko prachu. Smítko? Jako to smítko z mojí pohádky Neposedné smítko? A to je fuk. Skřítku Pufíku, poslouchej mě no, na chvilku, no, ano? No, já tě poslouchám. Víš, jak jsi po mně chtěl, abych od tebe pozdravovala kocoura v botách? No tak on tě vlastně taky moc pozdravuje. Ale já jsem po tobě přeci nic takového nechtěl. Ty jsi to asi zase popletla. Ne, to jsem to určitě nepopletla. Nebo jo? Nočata? No, ale to nevadí. Vždyť si přeci naše teta Květa popleta. No, pohádkotoč je čistý jako sklo. Mm-hmm. Nechceš si zatočit? No jistě, aby jsme zjistili, jak pokračovala další pohádka. No jistě, tak. Upala, pupala, puk. O popelce. Je. Yeah. Tak já letím. Je, teto květu, no. Poleď zpátky. Něco jsem ti zapomněl dát. Tu máš. Toto. Hop. No, to jsem si nedávno půjčil od popelky, tak jí to můžeš rovnou vrátit a pěkně jí ode mě pozdravuj. Tak jo. Papa. Pufala. Jeden, dva, tři a čtyři. Tak to máme 4 miliony. 4 miliony? Teda noťata tolik peněz. Ale kde pak peněz? To je počet spokojených zákazníků. Vítej v nejúspěšnější popelářské firmě na světě. Kouzelná popelnice SRO. Já jsem Popelka a všemu tady šéfuju. Těší mě teta Květa. Teda Popelko. Člověk by si řekl, že po tom všem, co jsi si zažila s tou macechou a s těmi nevlastními sestrami, by ses na uklízení úplně vykašlala. A ty jsi z toho udělala živobytí? Upřímně řečeno, uklízení mi vlastně nikdy nevadilo. Naopak, nepořádek přímo nesnáším. A ten můj princ dělal všude takový binec, že nakonec o všechno přišel. Ježišmarja, to jsem netušila, že kvůli bínci se dá přijít o všechno. No jistě, celé království bylo tak ušpiněné a plné smetí, že k nám přestali turisté jezdit. Tak jsem to vzala do svých rukou. A světe div se, teď mám svoje vlastní popelářské království. Dřív jsem svou pohádku žila v nepořádku, to se nedalo už snést. Špína a vrstvy prachu, hrůzu, nahání strachu, znám to z domu, znám to z měst. Úklid do mě stejně důležitý, pro mě čistá mysl, čistý stůl. Stejně tak úklid v duši, nejen princezničkám sluší, zdravá duše, zdraví půl. Vím, někdy dá to práci mít čisto jak v paláci a pořádek utržet. Krásný je pocit štěstí, odpadky na náměstí, pomoci tam uklízet. Úklid do mě stejně důležitý, pro mě čistá mysl, čistý stůl. Stejně tak úklid v duši, nejen princ sezničkám sluší, zdravá duše, zdraví půl. Když život smysl ztrácí, binec se nevyplácí, srovnej pro třip vysyp koš. Úklid do mě stejně důležitý, pro mě čistá mysl, čistý sůl. Stejně tak duši, nejen princezničkám sluší, zdravá duše, zdraví půl. Úklid do mě stejně důležitý, pro mě čistá mysl, čistý stůl. Stejně tak úklid.
sluníčkám sluší zdravá, duše zdraví půl, OK. Poslyš, Popelko, proč se vlastně ta tvoje firma jmenuje Kouzelná popelnice? Protože stačí jenom jedna. Vyjde se do ní všechno smetí světa. A to ti sem všichni to smetí nosí a ještě ti za to platí? No jistě. No to mě uklid. Počkejte to, Květo. My tady celou dobu zpíváme o uklízení a čistotě. A já si ani nevšimla, že nosíš u sebe tuhle krásnou prachovku. Ale ta přece není moje, tu ti posílá skřítek Pufík. Já žádnýho Pufíka neznám, ale ať jí posílá kdo chce, beru. Počkej, jak neznáš? Co to znamená? Co to... Já jsem myslela, že ta popelnice od Popelky je kouzelná. Tohle teda moc jako... Pufíku, co to děláš? Vždyť ten pohádko točí rozbiješ. Ale neměj strach, teto Květo. Vždyť je to ohromná švanda. Upala pufaku. Je. A je to. Ty jsi tomu dal. No, co teď budeme dělat? U kosmu. Já mám nápad. Počkej chvilku. Hop. Kam zmizel? To by v tom byl čerchmant, kdyby to teď nefungovalo. Tak co? No, já ti teda nevím. Mně se pořád zdá rozbitý. Co myslíte, noťata? Této Květo, je jediná možnost, jak zjistit, jestli pohádko toč funguje. Vytočíme si další pohádku! A ufala, pufala! Já! Hrnečku vás! A je! Co se děje? Co by se asi dělo? Slyšel jsem, že Hrneček je poslední dobou nějaký přepracovaný a hrozně nevrlý. Slyšel jsem, že být kouzelný je prý strašná otrava. Tak to teda nevím, jestli se mi na takovýhle výlet zrovna chce. Počkej, Pufíku, jak to, že ty to víš? Šťastnou cestu, teto Květo. Nazdar! Jejda. No, čekala jsem trošku veselější atmosféru. Navíc ta paní vypadá, že je hrozně smutná. Dobrý den, já jsem teta Květa. Dobrý den. Je. Stalo se něco? Nepotřebujete třeba s něčím pomoct? Ale asi ani ne. Čekám, až se dcera vrátí domů, šla prodávat na trh jahody. Vy jste ta paní máma z pohádky Hrnečku Vaš? A tohle je ten slavný hrneček? Myslíte tenhle? Toho mi ani nepřipomínejte. Ten uličník poslední dobou dělá samé na schvály. A nikdo neví proč. Jak to myslíte na schvály? Hrnečku vař? Tudle. Hrnečku vař? Sama si uvař. Stávka. Tak to vidíte. Někdy dokonce začne vařit z ničehož nic. Třeba když dcera uklízí jídelní stůl. Je to k zbláznění. Hrnečku, poslyš, řekni mi, proč už nechceš vařit kašičku a proč děláš pořád takovéhle naschvály? Protože mi to všichni jen přikazují. To je pořád dokola. Hrnečku vař, hrnečku dost, hrnečku vař, hrnečku dost. Chovají se ke mně, jako kdybych byl jen nějaká podřadná věc. Nějaký sluha, který musí pořád jenom poslouchat nějaké příkazy a rozkazy. Ale já mám také duši. To chápu. A pomohlo by třeba, kdybych řekla, Hrnečku, prosím, byl bys tak hodný a uvařil mi trochu kaše?
Tak to bych ti uvařil, kolik bys chtěla. A rád. Takže úplně bohatě stačí, když tě o to lidé hezky poprosí. Jo. No tak to vidíte, paní mámo, vždyť je to přece úplně jednoduché. Málo stačí mít v moci svý, aby svět byl laskavý. Úsměv na rtech, když poprosí, tím nikdo nic neskazí. Je to klíč, co pouští dál k věcem, co by sis tak přál. Je to kouzlo v šesti písmenech a často nám bere dech. Znáš to líp než já, co stačí, aby někdo změnil svět. Říct prosím to hned otočí význam neosobních věd. Je to klíč, co pouští dál k věcem, co by si tak přál. Je to kouzlo v šesti písmenej a často samozřejmý zvyk, jako dýchat, jíst a pít. Poprosit a pařit dík, má být samozřejmý zvyk, jestli máme lepší být. Poprosit a pařit dík, má být samozřejmý zvyk, jako dýchat, jíst a pít. Poprosit a pařit dík. Svém, aby bylo dobře všem. Tedy, kdybych jen tušila, že stačí tak málo a všechno zas bude dobré. Ono to zas tak málo, ale není. Umět poprosit a poděkovat je velmi důležité. Stojí to hodně a málo se tím získá. Stojí to málo a hodně se tím získá. Jasně, stojí to tolik. A noťata to určitě ví taky. Tak hrnečku, já zase mizím zpátky za skřítkem Pufíkem a bude mít velkou radost, že už nejsi vystresovaný. A kdo je Pufík? Já mizím. Ahoj, Teto Květo. Tak jak pak se má náš hrneček z pohádky Hrnečku vař? Už je zase na kaši. Totiž, už zase vaří kaši. Stačilo ho jenom hezky poprosit. No vida, tak co kdybychom si rovnou znovu zatočili pohádkotočem a mrkli se na pokračování další pohádky? Počkej, Pufíku, počkej. Než mě zase někam pošleš, tak mi prosím tě něco vysvětli. Jak je možné, že ty znáš všechny ty pohádkové postavy, ale oni tě vůbec neznají? Nevím, o čem to mluvíš, teto. Pufíku. No dobrá, věc se má takhle, teto. Já do těch pohádek mohu cestovat taky a už jsem některé z nich i navštívil, ale na rozdíl od tebe si mohu vybrat, jestli mě někdo uvidí. Ale jak je to možné? No... asi jsem trochu víc kouzelný než ty. Aha, to je bezva. A já tady ze sebe celou dobu dělám šaška. Počkej, počkej, Teto Květo, promiň, promiň. Slibuju, že už toho nechám. Přece neochudíš naše noťata o pokračování těch slavných pohádek. To bys jim přeci neudělala. Jo, Pufíku, ty mi ale dáváš. Ale jenom kvůli našim noťatům. Tak toč.
Ufala, pufala, puf. Ošklivé káčátko. Jupí, tak já mizím. Fuj, do čeho jsem to zase spadla? Ježíš. To zase je? Tak teď nevím, mám se bát, nebo se nebát? Co když je to nějaká příšera? Ne, tyto květo, nedej se. Co to má znamenat tohleto? Tady se nedá ani v klidu tajně pracovat. Já se strašně omlouvám, když já jsem si myslela, že jste nějaká příšera. A to koukám, že jsem se tentokrát opravdu hodně spletla. Že vy jste ten krásný labuťák z pohádky Ošklivé káčátko. Nadám. Ještě mě prozradíte. Ano, jsem to já. Káčátko 007. Proč káčátko? A proč šeptáme? Je to moje krycí jméno. Jsem tajný agent a momentálně jsem na misi. Tajný agent na misi? A na jaké jste misi? Mým cílem je boj proti šikaně. A hlavně chránit šikanovaná zvířátka. Aby se už nikdy nikomu nestalo to, co mě. A teď pozor. Páni káčátko, ty jsi mi ale hrdina. A kde pak? Já se jen starám o bezbrané, madam. Jsou zvláštní chvíle, kdy má pravdu pouze ten, co sám velí síle. A jeho hlas láme vás. Když se někdy potkáš s hrubou silou, místo člověka se střetneš spíše s gorilou. Věř, že dobře vím, co s tím stačí říct. Voda končí tak, kde má zlo potěchu. Stačí říct to, i já mám zastání. Stojí blízko ten, kdo tě ochrání. Teď jsem tu já. Když se někdy potkám s tím, co škodí, s tím, kdo schválně slabším věci z výšky schodí, nemůžu stát jenom tak. Nemusí být hned ta větší, starší. Zastání vždy u mě najdou ti, co jsou slabší. Já jim s tím poradím. Stačí říct dost, nejsem terč posměchu. Tvá svoboda končí. Kdo tě ochrání, teď jsme to my.
Káčátko 007, ty jsi fakt hrdina. Ale za to tančení tady v té bažině není zrovna příjemné. To mi povídej. Odzvlášť já v tom bílém peři tady svítím jak žárovka. Je počkej, já ale znám někoho, kdo by ti s tím možná mohl pomoct. Pufíku! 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 Ano, teto Květo? Ne. Tentokrát se nám hezky ukážeš. Honem! A. No vidě. Poslyš, Pufíku. Tady agent Káčátko 007 by potřeboval pomoc s maskováním, aby mohl plnit svoje tajné mise. Pomůžeš mu? Ale ano, proč ne? Ufala, pufala, puf. No páni, teď jsem neviditelný. Přesně tak. Tak tedy další misi zdar. A my zase běžíme. Ahoj. Ahoj. Pardon. Teda, této Květo, můžu ti říct, že už jsem zapomněl, jak se z toho přemysťování motá hlava. Viď, ale neboj se, na to si za chvíli zase zvykneš. Počkej, jak zvykneš? Snad si nemyslíš, že tě teď budu doprovázet všude? No proč by ne? Občas by si klidně mohl. Za prvé mi to tak trochu dlužíš a za druhé ti to pomáhání jde přece moc hezky. Tak pojď a zatoč pohádko točem a jdeme se podívat na pokračování další pohádky. A pufala, pufala, puf. Sněhová královna. Ježišmarja, manko, to je u kosmu. Co se děje, Pufíku? Je to Květo. To snad ani není možné. Tuhle pohádku já vůbec neznám. Tedy její pokračování. To se mi ještě nestalo. Neznáš? Tak to vidíš. Tím pádem je to jasné. Tentokrát poletíš rovnou se mnou. Ale vždyť jsi říkala, že to bude jen o... Mlč. A pojďme. Pufíku, to jsme to teda moc nevychytali. Tady je zima. Ještě, že tě tady s sebou mám. Kouzli. Ufala, pufala, puf. Teda mně je taková zima, že neumím ani... kouzlit! Tak to tady asi zmrznem. Tedy, když jsem vás před chvílí zahlédla, tak jsem si pomyslela, že vám asi přeskočilo, když jste sem dorazili takhle nalehko. Nevadí, já vám s tím pomůžu. Děkujeme. Paní. Ach, ano. Já jsem Sněhová královna. Vítejte v té nejslavnější ledové akademii na světě. Ledové akademii? A co se tady na té vaší ledové akademii učí? No. Ledová královno? Sněhová královno. Samozřejmě jakýkoliv zimní sport, co tě baví. Lyžování, sánkování, snowboard, stavění sněhuláků. Moment! Stavění sněhuláků je sport? Ano, ale nejoblíbenější je tedy bruslení. To dá přeci rozum. Tak to já naprosto zbožňuju. No, a co s tebou? Ty už bruslit umíš? Já to neumím. Já se bojím. Ale no tak, Pufíku, neboj se. Já to přece taky ještě pořádně neumím, ale to nevadí. U
Učit se něco nového je důležité. Jen tak v životě něčeho dosáhneš. A navíc to může být i prýma zábava. No a když spadneš, tak se holt zase postavíš. Za každým mistrem svého umění stojí obrovská spousta Jak myslíš? Snad se mi nevrátíš se zlomenou nohou, nebo třeba i se zlomenou rukou, že, noťata? Tak zatím, teto! Puf! Teda, noťata, vidíte to? Pufík se se mnou vůbec nevrátil? On tam asi ještě pořád někde bruslí, nebo co? To ale znamená, že já jsem tady poprvé úplně sama. Co budu dělat? Možná bych si mohla zkusit zatočit tím naším pohádkotočem sama. Co říkáte? Třeba mi to taky půjde. Ale teto, co to tady děláš? No nic, já tady vyklepávám ty polštáře. No to určitě. Že ty jsi chtěla zatočit pohádkotočem beze mě. No ano, chtěla, protože ty jsi tady nebyl. A naše noťata se určitě už moc těší na pokračování další pohádky, že? Ale už jsem zpět, takže ustup. Tohle je moje práce. Ufala, pufala, puf. Je, perníková chaloupka. No tak to mám velkou radost. Jenom doufám, že tam z ní zbylo ještě trošku toho perníčku, protože já mám hlad jako medvěd. Myslíš, jako vlk, popleto? Ale jestli na tebe čeká perníček, to nevím. Počkej, Pufíku. Hele, nezačínej zase s těmi tvými tajnostmi. Co tam na mě teda čeká? Spousta legrace. Tak pa. Mňam, mňam. Mňam. Do prkínka. Tohle nemůže dopadnout dobře.
to tam má? To bude asi její nová pec. Honem pryč. A heleme se. Koho mi to sem lopata nese? Nikoho. Ty budeš ta nová tanečnice. Ne. Nic se neboj, pojď blíž. Pojď si se mnou zatančit. Zatančit? To je nějaký nový trik, jak dostat děti do pece? Ani mi nemluv. Já už děti vůbec nepeču. Zjistila jsem, že v dnešní době se to už vůbec nevyplatí. Ne. Jak to? A jak to? Dnešní košťata, totiž jako děcka, už do lesa vůbec nechodí. Paří ty svoje hry na nějakých plastikových krabičkách. Navíc všechno tak strašně podražilo. Hlavně teda dřevo. A co je nejhorší? Mně se pokazila pec. Jo. Jo. Těžký život v pohádkách. A proto jsem si založila svoji vlastní diskotéku. Diskotéka Baby Jagy. A lítám bavit děti po celém světě. Je, a můžu se přidat. To víš, že jo? Kdo tohle má snášet, zas účet, plyn drahý, dřeva málo mám. Pec začala zhášet a má čest, je v trapu, smysl postrádám. Les bez dětí, to je zhouba mého živobytí. Pohádek cestovat taky. A takovouhle party jsem si nemohl nechat ujít. Diskotéka Baby Jagy je vyhlášená po celém pohádkovém světě. Tak ti děkuju, trojočko. Jenomže škoda, že už to skončilo, protože my budeme muset zase jít. A nechcete ještě zůstat? Na perníček. Nic se nebojte. Já na vás stejně nemám čas. Já jezdím po festivalech, poutích, prostě všude, kde jsou děti. Dneska mám dokonce dětskou narozeninovou oslavu, no. Tak já musím, košťátka. Ha! Letím. Bye-bye. Teda, ta Baba Jaga má ten program ale nabitý. Vidíte to, Květo? No to tedy má. Ale aspoň víme, kam se za ní máme jet příště podívat. A naše noťata už to ví teď taky. Tak se tam příště všichni sejdeme. Tak jo. A teď už zpátky za naším pohádkotočem. Juuu!
Už jdou. Teto květo, já jsem z té diskotéky Babi Jagy tak rozparáděný, že ani nevím, co se sebou. Já taky ne. Taky mám pořád pocit, že to ve mně ještě trsá. Já ráda trsám, trsám. Já ráda trsám, trsám. Já... Pufíku! Ale vždyť my tady celou dobu necháváme ten náš pohádko toč úplně bez dozoru. Co kdyby nám ho chtěl někdo ukrást? Nebojte to, květo, to se nemůže stát, věř mi. Mám tady na to jeden super hlídací alarm od jedné pohádkové postavy. Vážně? A od které? No, od Smolíčka Pacholíčka. To je paráda. Víš, že takový alarm by se mi hodil do notelu? Co kdybychom se za tím Smolíčkem pokusili vydat, co? Zkus zatočit pohádkotočem a třeba se nám tentokrát objeví pohádka, kterou zrovna potřebujeme. Ne, to se určitě nepovede. Ale no tak, Pufíku. Ne, to není možné, věř mi, teto. Víš co, tak já to zkusím sama. Ne. Ufala, pufala, puf. Povedlo se. Tak letíme. U Kosmu to snad není pravda, že se jí to povedlo. A nechceš tam jít tentokrát sama? Já jsem asi nějaký unavený. V žádném případě. Jdeme. No tak jo. Wow. Pufíku. Tady to vypadá úplně jako neodbitná pevnost. Myslíš nedobytná? Vždyť to říkám. To jste zase vězinky? Ne, nejsme. Máte štěstí, že říkáte pravdu. Jinak by to byl s váma krátký proces. Tady tenhle můj alarm totiž okamžitě pozná, když sem přijde někdo, kdo mě chce oklamat. Mě? Smolíčka Pacholíčka. Smolíčku? Takže je to spíš takový detektor lži? Detektor lži? Takže když třeba řeknu, že jsem nejhezčí na světě... Tak to pozná. A když řeknu, že jsem druhá nejhezčí na světě... A když řeknu, že jsem nejsympatičtější na světě? Uf. Tak to by byla pravda. Ale k tomu, aby si poznal, že ti někdo lže, potřebuješ nějaký alarm. Jak to myslíš? No to ví přece každý, že lhát se nemá. K tomu bys žádný alarm potřebovat neměl. Od věka, že lhaní kazí člověka, a pak mu nikdo nevěří, i když má úsměv na tváři. S pravdou dojdeš dál, než ten, kdo by jen lhal, než ten, kdo se do lží zamotal. Lží jen oklameš svět a za těch pár let se i ty v nich ztratíš. Pár nepravdivých věd pokazíš že hned a pak už jen platíš. Pamatuj, že všechno se dá říct, s pravdou každý půjde ti rád vstříc. Kdo říká pravdy jen půl, je sám jak v bodě kůl. Říká se jen důvěřuj, ale také prověřuj, až časem se odhalí, jestli jsme si nelhali. Oklameš svět a za těch pár let se i ty v nich ztratíš. Pár nepravdivých věd pokazí vše hned a pak už jen platíš. Pamatuj, že všechno se dá říct, s pravdou každý půjde ti rád vstříc. Kdo říká pravdy jen půl, je zámek po těch půl. Lež má krátké nohy, to se ví, proto bývá v síli poslední. Věř čemu
si nechceš, pravda nebo lež, cukr nebo sůl. Kdo říká pravdy jen půl, je sám v plodě půl. Lží jen okomeš svět a za těch pár let se i ty v nich ztratíš. Pár nepravdivých věd pokazí vše hned a pak už jen platíš. Pamatuj, že všechno se dá říct, s pravdou každý půjde ti rád vstříc. Kdo říká pravdy jen půl, je sám v plodě půl. Smolíčku, Pufíku, tak jsme se teď hezky všichni naučili, že lež má krátké nohy, takže vlastně ty naše alarmy už nebudeme potřebovat. Vy máte taky alarm? Však ho má Pufík od tebe, Smolíčku. O tom vážně nic nevím. Já vidím Pufíka poprvé v životě. Pufíku, odkud máš ten alarm? Já jsem si ho tak trochu bez dovolení vypůjčil. Omlouvám se, Smolíčku, Pacholíčku. To nic, já ti to odpouštím. Jo. Můžeš si ho klidně nechat. Děkuju. Snad ho už tady nebudete potřebovat. Tak ti moc děkujeme, Smolíčku, Pacholíčku. A my dva se zase hezky rychle vrátíme k našemu... filmotoči. Pufíku. Pardon. Já jenom testoval... jestli to ještě funguje. Víš co, radši pojď. Teto, Květo, musím ti říct, že mě to cestování do pohádek s tebou opravdu baví. Co? Co jsi říkal? Ježíš, mě z toho alarmu od Smolíčka ještě pořád zvoní v uších, nebo co? Říkal jsem, že mě to cestování do pohádek s tebou opravdu baví! Dobře, nekřič tolik, já tě přece slyším. Jenom je škoda, že když jsem tam cestoval naposledy, tak mě nikdo neviděl. Ale to byla tvoje volba. Za to teď, když cestuješ se mnou, tak na tebe některé ty postavičky jen tak nezapomenou. Taky doufám. A víš ty co? Pojďme navštívit pokračování další pohádky. Co ty na to? No tak jo. Tak jo. Ufala, pufala, puf. Červená karkulka. Chudák pejsek. Počkej. Jak chudák pejsek? Myslíš vlka, který všechny sežral? Ale nakonec to přece stejně dobře dopadlo. No, ale víš co? Běž radši sama. Já tě doženu. No to určitě. Pufíku! Teda ten Pufík, to je mi ale hrdina, co? Mohu vám nějak pomoct? Ale... Oha, už zase. Doktorko K. Paní doktorko Karkulko, máme tady další případ. Kde to jsem? Co jsem? Proboha, vždyť je to vlk. Jen klid. Hlavně v klidu. Vlku, přines včeličku 10 000. Vlk, počkat. To je ten vlk. A vy jste červená karkulka? Jo, to jsme my. Já jsem doktorka a vlk zdravotní bratr. Zdravotní bratr? Ten vlk, ten, co vás všechny chtěl sežrát? No, mně se ho zželelo. A tak jsem ho zašila. A v té chvíli mi došlo, co je mým životním posláním. Co? Přece starat se o bezbrané a němé tváře. Stát se zvěrolékařkou. Já už jsem z toho úplně zmatená. Ani ten Pufík tady není. Furt někde lítá, kde jenom je. Opa! Tak jsem tu, teto Květo. Jak to jde? Teta Květa! Prý, jak to jde? Z karkulky je zvěrolékařka, z vlka je zdravotní bratranec, nebo co? Já už fakt ničemu nerozumím. A je. Ta teta Květa se mi tu snad ještě složí. Víš co, Karkulko? Co kdybys nám to s vlkem vysvětlila raději písničkou? Proč ne? V lese, v parku nebo v poli, i zvířátka někdy něco bolí. Křídlo, běhy nebo slechy, někdy trápí je jen prosté blechy. A někdy než půl,
život bez nich. Kdyby do něj nestrkali černích. Zkus pod střechu zvíře si vzít, s ním se pomazlit. Budete pomáhat zvířátkům. To bylo krásné. Je, Pufíku, ty jsi nám mezi tím ale nějak zblednul. Opravdu? No, cítím se možná trochu malátně. Možná by to chtělo nějaké vitamíny, že? Vitamíny? No, proč ne? Karkulko, co takhle včeličku? 10 000? Oh, já mám i 20 000, kdyby bylo třeba. Ne, tak to ne, jde to k mě to rychle pryč, mizíme. Pufíku, počkej, vidíš, to máš za to, že chodíš pozdě. Karkulko, tohle už nebude potřeba, my už jsme stejně na odchodu. Jo, moc nás těšilo, naschle. Tak se mějte a hlavně buďte zdraví, pápa. Jo, tak pápa. Pufíku, já toho začínám mít dost. Co kdybychom toho cestování do pohádek na chvilku nechali? Počkejte to, to přece nejde. Naše noťata určitě unavená nejsou. Tak vstávej, já jdu točit. Pufala, pufala, puf. Čert! Tak to určitě přijde i Mikuláš s andělem! No, ale to přece není žádná pohádka! A čert? Co pak to je nějaká pohádka? Já nevím, však uvidíme. Tak letíme! To je peklo, to vedro. Já se snad rozpustím jako zmrzina v troubě, nebo co? Poctivý ho nepálí. Teto květo, podívej! To bude asi ten čert! Ale jaký je to čert? Ach jo. Počkej. Dobrý den. Nebo večer. Poslyšte, pane čert, jaký vy jste to vlastně čert? Jaký já jsem čert? Já jsem všech čertů čert. Jak to myslí? Nevím. Jakože já čert, my čert, vy čert. Ale kdeže? Já jsem byl ve všech nejslavnějších pohádkách, co vůbec znáte. Já byl z pekla štěstí. Hrátky s čertem. Čerty nejsou žerty. Čert a káča, doteď mě z ní bolí záda. Wow! Ale k čemu mi to je? Já se cítím tak nedoceněný. Nikdo nikdy moji práci v pohádkách neocenil. Já se cítím tak zbytečný. Já to balím, já na to peču, já jsem tak unavený, já končím. Ale pane čert, to přece není pravda. Takový pořádný čert je přece v pohádkách naprosto nepostradatelný, že jo, Pufíku? Ano, bez pořádného čerta přece není pořádná pohádka. No. Čerty nejsou žádné žerty, tak proč mám být čert? Já bych
se rád od plic zasmál, tak až bych brečel. Zrovna dnes se čerti nežení, sám si halekám. Místo smíchu všechny polekám. Čerte, čerte, čerte rohatá, děsíš všechny tím, že boucháš na vrata. Čerte, čerte, čerte chlupatý, my to přece víme, že nejsi vůbec zlej. Do pekla zatouží, kdo si ho zaslouží? Čerte, čerte, ty jsi hrdina, věř, že tě má ráda celá rodina. Jen se někde mihnu, každý začne glumit hlas. Co je šeptem, to je čertem, koukej na obsaz. Jenže to je čertí ohánka a s ní občas čaruju. To když čerta na zeď maluju. Čerte, čerte, čerte rohatá, děsíš všechny tím, že boucháš na vrata. Čerte, čerte, čerte chlupatý, my to přeci víme, že nejsi vůbec zlej. Do pekla zatouží, kdo si ho zaslouží? Čerte, čerte, ty jsi hrdina, věř, že tě má ráda celá rodina. Čerte chlupatý, my to přeci víme, že nejsi vůbec zlej. Do pekla zatouží, kdo si ho zaslouží? Čerte, čerte, ty jsi hrdina, věř, že tě má ráda celá rodina. Teda, této květo, vy jste mě s Pufíkem tak rozpálili. Počkat, ale co já si počnu, až vy dva zmizíte? Já jsem získal tolik čertovský energie, jak já ji teď využiju. Tak co třeba u nás v TV pro děti? Takovej pořádnej čert nám do party vlastně chybí. Skutečně? No tak to já beru! Tak se tedy pojďme vrátit všichni tři společně! Tak jo! Páni! Tady je to ale paremný. Doufám, že se ti u nás bude dobře čertit, čerte. Ale teď mám ještě jednu poslední věc. Pufíku! Už mi konečně prozradíš, proč si do těch pohádek cestoval neviditelný? Protože jsem nechtěl, aby mě někdo viděl. Bál jsem se, že by ze mě mohli mít strach. Proč by z tebe měl mít někdo strach? Protože jsem přeci ufoun. Ufoun! Má tři oči. No, ale copak já jsem se tě na začátku bála. To ne, to máš pravdu. Navíc teď už vím, že takhle je to cestování do pohádek mnohem zábavnější. Takové dobrodružství, to bych chtěl taky zažít. Neboj se, však taky zažiješ. Skutečně, a jaké? To se všichni brzo dozvíte.